bonusů, které vám firma dává, nabízí, je tady několik. Fast Start bonus, X-Try bonus, Matching bonus, týmové bonusy a rank bonusy. Tak za prvé, za každou objednávku ve vašem týmu Fiji Express získáváte následující body. Tady třeba vidíte těch 50 bodů, o kterých jsme před chvílí mluvili, u toho nejmenšího, nejlevnějšího balíčku. Výhoda je, že tam teď krom těch 15 náplastí Power Strips máte ještě 3 další zdarma. Další balíček potom je 100 bodový a asi úplně nejvýhodnější v tuhletu chvíli, protože zrovna probíhá akce, tak je ten 300 bodový balíček a výhoda spočívá v tom, že on se dá koupit celý první měsíc v biznesu, to znamená, nemusíte začínat na něm, můžete si třeba vydělat nejdřív, dokoupit potom na 100 bodový balíček a potom si pořídit ten 300 bodový. A ta výhoda je v tom, že kdo si ho koupí v prvním měsíci svého podnikání s námi, tak se stává okamžitě 2-star, druhou hvězdou a tato pozice mu potom zůstává na 3 měsíce, což znamená, že má 25% provize. Fast Start bonus funguje takto. Za všechny objednávky vašich osobně registrovaných zákazníků od registrace v průběhu 4 týdnů dostáváte 25% bonus z bodové hodnoty objednaných Power Strips balíčků. Tady to vidíte, takže váš nový zákazník 1, 2, 3, 4 pořídí si takovéto balíčky a pro vás to dohromady může znamenat 1450 bodů a těch 25% z toho tedy je pro vás $362.50. Další na řadě je X-Tribe bonus. To je velice jednoduchá záležitost. Podle toho, jaký máte balíček vy sami, jestli 50 nebo 100 bodový, tak dostáváte buď $100 a nebo $200. Abyste splnili tento X-Tribe bonus, tak potřebujete splnit 2 úkoly. Za prvé, zaregistrovat nejméně 4 osobní aktivní partnery. Za druhé, s těmi partnery potom dohromady udělat minimálně 1000 bodů obratu. Další bonus je týmový bonus. Ten je samozřejmě pro nás úplně nejzajímavější. Jak to funguje normálně dál, určitě víte. Každý v bináru má vždycky levou a pravou nohu. I ten pod vámi, i ti pod nima a tak dále. Na tomto obrázku potom vidíme, jak to může vypadat po chvíli. A počítá se to tak, že z těchto obratů vy dostáváte 8 nebo 12%. Samozřejmě zase to záleží na tom, jestli máte 50-bodový nebo 100-bodový balíček. Takže tady vidíte třeba, že se vyplatí mít ten 100-bodový, abyste měli 12%. No a dejme tomu, že v levé noze máte 1000 bodů, v pravé noze 12 000 bodů, což do čísel převedeno zase vypadá takto. Vaše slabší noha je váš obrat, z toho se počítají vaše výdělky, no a ten váš bonus bude záviset na obratu a vašich objednávkách. Jste vypláceni týdně a pokud by třeba v té slabší noze jste měli 10 000 bodů, tak podle toho, jaký máte balíček, 50 nebo 100 bodový, tak máte buď 800 nebo $1200. Tak někdo si třeba může říct, že $1200 není moc, ale ono to není ani málo, že? Další bonus je matching bonus. Podívejme se na to. Ale vy sami zaregistrujete ještě další 2. Jednoho do levé nohy, druhého do pravé nohy a to je pro vás veliká výhoda. Proč? On sice padnul až někam dolů, tady na první volné místo, takže klidně může být třeba tady, jo, nebo tady. Ale stále je to pro vás zajímavé. Každý z těch partnerů má zase svoji levou, pravou nohu. Oni také samozřejmě vydělávají stejně jako vy. A dejme tomu, že tento partner A vydělal $2500, Bčko $1800. No a pro vás, podle toho, jaký máte balíček, jestli máte nějaký hvězdy, to může znamenat až 50% bonusů z vašich osobně zaregistrovaných, tedy z těchto 2 partnerů, což je opět docela dost peněz. A tady je to potom vidět v tabulce, jak to vypadá. Pokud byste byli 2-star, což je právě ta pozice,
kterou si jde koupit hned na začátku, v tom prvním měsíci si to jde koupit, ten 300 bodový balíček, 2 Star vám potom zůstává navíc na 3 měsíce a vy máte stále 25% z těch obratů. Samozřejmě lepší pozice je 3 Star, protože to už pak máte 50% až do pozice All Star, ovšem vy pak máte peníze ještě i z dalších levelů a to až do 4. linie. Nechci vám tady říkat žádný čísla, protože stejně byste tomu asi těžko uvěřili, ale můžu vám říct, že jsou to velice zajímavé částky, které si můžete u FG Express díky všem těmto bonusům vydělat. Tady vidíme další tabulku. Pokud třeba někdo nemá peníze, nechce si pořizovat lepší balíček, tak se může dopracovat na 2 Star, 3 Star a další hvězdy. Například na 3 Star stačí, když máte 6000 bodů v levé noze, minimálně 6000 bodů v pravé noze a navíc dostanete $500 jako další bonus od firmy. Z té 3. hvězda máte 50% a tak dál a tak dál.